Tak přátelé, možná víte, že Explosive Summerfest je na Rock Rádiu, ale málo se ví, že původ je v Itálii. A proto my jsme s Rock Rádiovým týmem vyrazili do Itálie, aby jsme navštívili místní Explosive Summerfest Taliánsko 2013. A jako hlavní host dnešního večera se představí zpěvák Zucchero. Připravil si speciální píseň do rockového vibrátoru. Ahoj, já jsem zpěvák Zucchero a zahraju vám píseň, kterou znáte z pořadu Rockový vibrátor na Rock Rádiu. Jsem sama doma, kamínek do okna mi hoď, jsem sama doma, sundavej trenky a pojď, jsem sama doma, lásko na nic nečekej, jsem sama doma, tak už mi to udělej, oh yeah! Díky, mějte se fajn, ahoj, ahoj, díky, ahoj. Tak to byl zpěvák Zucchero, já jenom doplním, že na taliánském Explosive Festu vystoupí Luciano Pavarotti i Memoriam a na všechno ostřížím zrakem dohlídne Andrea Bocelli. Lidi se tady baví, počasí je skvělý, narváno, natřískáno, pivo teče proudem, takže festival jak má být.